Bible pro dnešek je pořad, který právě, milí diváci, sledujete. Před týdnem jsme otevřeli téma výchovy, tedy to, jak Bůh vychovává člověka. Sledovali jsme to, co se odehrálo v ráji. Nakonec první lidé museli zahradu Eden opustit, ale jejich výchova neskončila. Přišlo období rodičovství, které se stalo velmi praktickou školou života. A o tom budeme hovořit právě dnes. Ten, s kým budu dnes diskutovat, je kazatel Josef Dvořák. Josef, vítám tě tady, jsem moc rád, že jsi přišel. Děkuji za hezké přivítání a zdravím naše posluchače a diváky a budeme reflektovat důležité hodnoty našich životů. Pojďme si tady přečíst první text, Genesis 4. kapitola, prvních 5 veršů. I poznal člověk svou ženu Evu a ta otěhotněla a porodila Kaina. Tu řekla, získala jsem muže a tím Hospodina. Dále porodila jeho bratra Ábela. Ábel se stal pastýřem ovcí, ale Kain se stal zemědělcem. Po jisté době přinesl Kain Hospodinu obětní dar z plodin země. Také Ábel přinesl oběť ze svých prvorozených ovcí a z jejich tuku. I shlédl Hospodin na Ábela a na jeho obětní dar. Na Kaina však a na jeho obětní dar neschlédl. Proto Kain vzplanul velikým hněvem a zesinal v tváři. My už víme, většina křesťanů zná, že slovo poznal v tom hebrejském významu má úplně jiný význam, než jak to známe my dneska, že nejde o to intelektuální poznání. Z toho poznání se narodil vlastně první syn. Co znamenají ta slova Evy, získala jsem muže a tím Hospodina? To je překladatelský a vykladačský oříšek, Jindro, mi milý. Nejprve ještě k tomu poznat, tam jde o to, že uděláš zkušenost, je to rozměr vztahu, lásky a Kain a stejně tak Adam mají tuhle cestu k té ženě přes to poznání a pak je to až pravnuk, myslím, Lámech, který tam je řečeno, že přijal a tam je v latině akceptoval dvě ženy účelově. Jedna se jmenuje Stíněnka, druhá Krásněnka. Jo, česky, Síla a Áda. A jsme rázem v 21. století, kde si to takhle muži či ženy rozdělují. To je jenom pro zajímavost. Je to velmi výchovný příběh. Jak rychle od ideálu 1 plus 1 rovná se 1, se to posune k tomu Lámekovi. K té tvé otázce, znamená to skutečně sloveso získat, ale může souznět i se slovesem tepat. Jakoby tepala jsem Hospodina. On je to neužívaný překlad, ale je možný. Kain, ten tepající, oni to byli pak kováři, ale přeneseno do lidských vztahů, je to někdo, kdo žije z toho, že tepe druhé. Tak takovou zajímavost bychom mohli divákům prozradit. Buď jak buď, ten text chce upozornit na to, že když nám Bůh daruje děti, není to tak, že my získáváme jeho, v tom se Eva jistě mýlí, ale on si tím získává nás a judaismus a křesťanství. My přece děti přijímáme jako z božích rukou, jako dar boží. Navíc mu je odevzdáváme. Oni nám nepatří, jsou nám svěřené. Má zde nějaký význam, že Abel je pastýř a Kain je zemědělec? Bylo na zemědělství něco špatného? Jo, že někdo tak může chápat, aha, Abel si vybral to správné a Kain ten zemědělec. Že v tom českém překladu jako by to slovo ale naznačovalo, že Ábel si vybral dobře. Myslím si, že vůbec se tím nechce zemědělství činit podřadným. Oni jsou to dva modely pojetí života. O to jde, o tu symboliku. Ne, že by se hodnotil typ práce. Myslím si, že dokonce zemědělství práce s půdou je úmornější, než Ábelova, kdy si fouká na pišťalku a pase ovečky a občas je chrání před divou zvěří.
Dva typy ty rozpoznal Jan Heller. Pastýř je vlastně ideál, to znamená, že žiju na vlastní úkor ve prospěch života druhých. Pastýř pastýřů je hospodin, Kristus Pán. Kdežto protikladem je lovec, ten žije na úkor a života druhých. V dnešní společnosti je v mnohém parazitní, nebo životní styl mnohých lidí je parazitní. Jiří Beneš ten toho Kaina označuje jako oráč, a to je dříč, což je zrovna zase příhodné pro naši dobu, protože já si myslím, že ten náš život kolem nás je složen z mnoha dříčů. V upoceném protestantismu to má živnou půdu. Ideálem je pastýř, ten, kdo se stará o druhé. A ještě bych tady rád citoval Fromma, který to rozlišil na člověka, který má rád život, to je pastýř, protože pro život se nasazuje, ve jménu života působí, a pak je někdo, kdo má rád trošku to umrtvit, takovej ten asketický přístup. Ten, kdo má rád život, se to projevuje takto. Nelibuje si ve výčitkách a sebeobvinování, rychlé návraty do života, snaží se konat dobro, je tam vřelost, citový vztah k druhým lidem, rozměr svobody, určující v atmosféře takového člověka jeho zásadní hodnota, neužívá hrozeb, ale vyučuje příkladem svého života. Kdežto ten, kdo to má rád striktní, přísný, sešněrovaný, sebezhnusení, smutek, nedostatek povzbuzení, strach, rutina, nezajímavý způsob života, mechanický proces v mezilidských vztazích. Hitler, Stalin, to byly typy zrůd, typy biblického chápání lovce. I jejich režimy, i těch, kdo jim posluhovali. Takže nemluvíme vznešeně v ideálech, ale my jsme produkty takového 20. století. Proč Bůh přijal oběť Abelovu a ne oběť Kaina? To vůbec není řečeno. Skoro a máme právo se v tomhle na Pána Boha v jakémsi rozhovoru hledání významu třeba i zlobit, protože víme, a je o tom celá Genesis a náš život, že vnášíme určité zlo do rodin, když upřednostňujeme jakkoliv některé z dětí. A je to mnohdy nestravitelné. Ta Jákobova rodina je o tom velmi zřetelně. Přenáší se to až k Josefovi. A skoro jakoby můžem stranit tomu Kainovi, že prostě je mu to líto. Ale ona je to mincha, oběť vděčnosti, to znamená, že svůj život považuji za nesamozřejmý dar od Boha a vyjadřuji to, že to z toho, že ze svého života něco Bohu odevzdávám, a Abel dává z prvorozených ovcí a tuk. To znamená to nejvýživnější z toho masa, to nejlepší dává Bohu. To druhé ořadé, to bylo to maso, slouží jemu. Myslím si, že jakoby je to vyšší oběť, ale to jenom domýšlím. Tady beletrizuji až. Důležitý je, že Bůh říká, a Bible říká, že proč si spalanul nadmíru, hněvem se ptá hospodin Kaina. Takže se mu věnuje. A je dost možný, že ho to mělo přimět k rozhovoru s hospodinem. Ale ten Kain mu neodpovídá. Bůh se ho ptá, jaký to má smysl, že se hněváš, jaký má smysl, že ti opadla tvář. Kain neodpovídá a potom ublíží bratrovi.
Proč vlastně, co Kaina tak rozlobilo? Bylo to tedy jenom to, že Pán Bůh se přiznal k té oběti Abela? Myslím si, že ano, že v nás lidech je žárlivost v tom, po čem toužíme, po přijetí. A ten latinský převod z té hebrejštiny používá, že Bůh nerespektoval jeho projev vděčnosti. Mm-hmm. A toho ranilo, toho Kaina. Já si myslím, že to je legitimní, ale vzal to do svých rukou. Vůbec neodpovídá Hospodinu. Tam je přímá komunikace toho Boha. Jaký to má smysl? Zamysli se nad tím. Ty jsi teď vlastně už trošku odpověděl, ale stejně se na to ještě zeptám, jestli tady v tom příběhu vidíš nějaké poučení pro nás dneska. Jendro, děkuji za tu otázku. Tady budu velmi osobní. Pro mě je to jeden z nejdůležitějších textů v životě. Vždycky, když se dostanu na křižovatku do situace, kdy je to bolestivé a náročné, tak si ten text připomínám a podle mě tohle třeba se snažím v biblických hodinách a na Eliáši vštěpovat mladým lidem. Tam je překrásné Hospodinovo varování. Napřed se ho ptá po smyslu hněvu a opadlé tváře a sedmý verš doslova říká, jestliže nebudeš dobrým jednáním prokazovat dobro, kdykoliv nebudeš dobrým jednáním způsobovat dobro, ke vchodu hřích nebo omyl, chyba, šlápnutí vedle, ležící nebo hovící se. K tobě dychtění jeho, ty však máš nad ním vládnout, mít ho pod kontrolu. Tohle je tak překrásný text, Jindro, který říká, rezignuješ-li na snahu dobrým jednáním způsobovat dobře, tak se já stanu štvanou zvěří těch omylů. Tady Hospodin naznačuje, že se stane ošklivý omyl a v důsledku jde o bratrovraždu. To je nejhorší typ vraždy, která se odehraje v rámci nejmilovanějších. A je to omyl, to nebyl Kainův cíl. Tak vždycky si připomenu dobrým jednáním způsobovat dobře, ale co to znamená? Když Ježíš říká správně, nikdo není dobrý, jedině Bůh. Takže jsme zase v té závislosti na Bohu. Bez něj budem ubližovat, protože se tomu nedá vyhnout. Mám tady text Matouše, první kapitolu, verš 18. až 20., kde je napsáno. Narození Ježíše Krista se událo takto. Jeho matka Mária byla zasnoubena Josefovi, ale dřív, než se sešli, shledalo se, že počala z Ducha Svatého. Její muž Josef byl spravedlivý a nechtěli vystavit hanbě, proto se rozhodl propustit jí potají. Ale když pojal ten úmysl, hle, anděl Páně se mu zjevil ve snu a tak dále. Vrtá mi hlavou, Josefe, jedna otázka, která se tohoto týká. Josef, o kterém je řeč v tomto textu, aby ušetřil Marii hanby, taky chtěl potají propustit, ale pomohlo by to? Marie by někam odešla, ale byla by těhotná, byla by bez manžela. Lidi by se tak jako tak na ní dívali skrz prsty, nebo jak to tenkrát bylo? To je důležitá otázka. Kolem Vánoc se snažím vždycky dětem a mladým lidem poukázat na tom příběhu, co je to láska, a že Bůh svěřil svého syna páru, kde se milovali, kde se měli rádi. A je to v tomto detailu, Jindro mi milý, protože tam je označení, že byl spravedlivý, to znamená, že je to reprezentant Hospodinových řádů.
On mohl udělat humbuk, cítit se ukřivděný, mohl volat po ukamenovávání, ne, že by Židé tehdy měli právo na hrdelné zločiny, ale jsme v atmosféře toho, jakou cestu mohl legitimně zvolit. Ale on ji chtěl propustit potají. To jeho snížení té bolesti i vůči ní je pro mě dojemné, protože on přemýšlel jako chlap, tak má snoubenka mi byla nevěrná, já ji můžu teď propustit, nebudu dělat kolem toho humbuk a ona se může vrátit třeba k svému milenci nebo otci. A tohle je láska, protože ten druhý je pro mě důležitější, než jsem já. Já jsem přesvědčený, že jí měl rád, jinak by to nedokázal. Protože není větší ponížení mezi mužem a ženou, než tenhle moment. Tak se ptáš, jaký to mělo smysl, když by to nepomohlo Marii, tak to bylo strašně důležitý pro něj samotného. Ale ty jsi řekl jednu věc, která mě nikdy nenapadla, že vlastně Josef si mohl myslet, vrať se zase ke svému milenci, se kterým ano. čekáš miminko a bude to vlastně v uvozovkách pořádku vlastně, že jo. Dítě bude mít tatínka, ty budeš šťastná, protože mě asi nemáš ráda, když jsi mě byla nevěrná. Ano. Jo, že vlastně tuhle šanci jí chtěl dát. Aspoň osobně to v tom vidím a myslím si, že ten příběh neznásilňujeme. Ale já osobně nevím, jestli bych tohle dokázal. No, nás chlapů se tyhle věci hodně dotýkají. Ne, je šikný. My o dětství Ježíše víme velmi málo. Nevíme ani, zda chodil do nějaké školy. Ellen Whiteová píše, že rabínské školy nepotřeboval. Ale víme něco o systému vzdělávání tehdy? Chrám vzdělával elity, ale je dost možné, že Maria pocházela z kněžského rodu, že si třeba i z chrámu půjčovala už použité opotřebované svitky k četbě. Existovali učitelé, kteří měli svý žáky už z dob proroků, existovaly prorocké školy. Víš, to si myslím, že v tom novém zákoně je radikální moment vůbec v dějinách náboženství a to byla synagoga. To vzniká přece v exilu ze spontánně z potřeby lidí, kdy potřeba mluvit k Bohu a naslouchat Bohu, potřeba lidí dala vzniknout této instituci. Synagoga je dům, kde to švitoří, kde se komunikuje, kde se studuje písmo, kde se konají bohoslužby vedle chrámu. Tak jsem přesvědčený, protože Ježíš ten zvyk měl chodit do synagogy, že byl formován v rámci takovéto instituce. A Ezechiel, 11. kapitola, 16. verš, pro ty exulanty to Hospodin tam hezky shrnuje. Jo? Jsme v babylonském exilu, proto řekni, toto praví panovník Hospodin. Ano, vzdálil jsem je mezi pro národy a rozptýlil po zemích. Avšak v zemích, do nichž přišli, jsem se jim stal na ten krátký čas svatyní. A to je patrně krásná narážka na synagogy, že Bůh je tam, kde jsme my. Josefe, ty jsi rodič. Já jsem taky rodič, dneska už jsem děda. Vychováváme děti. Josef s Marií si museli uvědomovat velikánskou zodpovědnost za dítě, které přišlo tak zvláštním způsobem. Co je podle tebe dnes to důležité, co by se to dítě mělo naučit? Jo, často vnímám, že jako ty informace jsou to podstatné, jako by se říkalo, ale to asi není úplně to ono, že jo.
Ano, vzdělání je něco, co vychovávající hledá spolu s vychovávaným, ale myslím si, že vzdělání srdce a duše vychází z poznání, co to je láska. Křesťanství říká, že mírou lásky je obětavost. Učíme se tomu doma a říkávám rád svým dětem a mladým lidem, že jestli chtějí vědět, co je to láska, ať se podívají, jak se děti starají o své staré a nemocné rodiče, popřípadě, jak se rodiče starají o své postižené děti. Tohle je láska. Josefe, já ti děkuju za tvé inspirativní myšlenky, za čas, který jsi nám věnoval a těším se na další díly, které jsou před námi. Jindro, děkuju za velmi podnětnou předlohu, která směřuje k nejpodstatnějším hodnotám našeho života. Sdílíme fotky z dovolených, sdílíme obrázky domácích mazlíčků, sdílíme oblíbená jídla. Sdílíme i Krista? Možná právě teď jsou kolem nás lidé, kteří jsou připraveni slyšet. Výchova dětí není jednoduchá. Často nás na rodičovství nikdo nepřipraví a přijde miminko. Ale je to veliká zodpovědnost. I v této oblasti bojujeme s důsledky pádu do hříchu. Sami jsme občas sobečtí, netrpěliví, vznětliví. Je důležité nechat se Pánem Bohem vychovávat a nám svěřené dítě vést podle božích principů. K tomu potřebujeme velikou boží moudrost. Za týden se na boží principy podíváme. Otevřeme kapitolu božího zákona. Co nás učí o jeho lásce, milosti a víře. Dvě otázky na závěr. Když zavzpomínáte na své rodiče, co jste se od nich naučili? A otázka druhá. Pokud máte své děti, co jste se vy naučili od nich, nebo chcete se od nich naučit? Jsme moc rádi, že jste i dnes nás sledovali. Jsme rádi, že s námi přemýšlíte nad tématem výchovy. No a budeme se těšit, že se uvidíme i za týden a chci vás povzbudit, abychom se nebáli sdílet Krista. Naschledanou.